mě krásná neznámá. Část třetí. Při pohledu z nebe voda nepatří nikomu. Patří celé živé přírodě. Chránit vodu znamená chránit život. A přitom více než miliarda mužů a žen nemá přístup k pitné vodě. Dobrý večer. Člověk si neuvědomuje hodnotu vody, dokud ji nepostrádá. Proto vás chci vzít na Blízký východ, nad poušť. Tam voda nabývá té pravé hodnoty. Dnes večer vám chci připomenout nebezpečí, která sladkou vodu ohrožují všude na světě. Sladkou vodou bezmyšlenkovitě plýtváme, protože nám nikdy nechybí. Izrael, Palestina, Jordánsko, to jsou tři země, v nich se soustředí snad všechny starosti se sladkou vodou. Je to nejsušší oblast na zeměkouli, kde žije 5% obyvatel země a k dispozici mají pouhé 1% sladké vody celé planety. A zde naše cesta nekončí. Plýtvání. Uvidíme, jak se v Las Vegas bezstarostně plýtvá vodou. A co je nejhorší, ta voda se sem přivádí zdaleka, i když to ohrožuje tisíce zemědělců. Zásobování vodou je pro nás to nejdůležitější. Ohrožené řeky. Jordán, který napájel Blízký východ, už vodu ztratil. A výsledek? Mrtvé moře vysychá a jeho hladina každým rokem klesne o 1 metr. Mrtvé moře mizí, protože byla porušena tisíciletá rovnováha. V Mali je též nedostatek vody. A přesto se Dogonové stali největšími pěstiteli červené cibule v Africe. Jak se jim to podařilo? Ve Francii jistá mladá žena Christine Jean sama proti všem dokázala zabránit stavbě velkých přehrad, které by zničily Loáru. Jediným řešením je pracovat s řekou, jaká je, nepokoušet se jí ovládnout. Na Středním východě i na mnoha jiných místech se bez rozmyslu odebírají podzemní vody, až hrozí jejich naprosté vyčerpání. Na zemi se ale dá najít všelijaká voda. Koukni, jsme v poušti a tohle vypadá jako bažiny, jakési vodnaté bláto. Do Brazílie nás vede Daniel Mitrandová. Bojuje zde za záchranu přírodního ráje, v němž pramení dvě řeky. Voda v Minas Gerais musí zůstat všem. Život se přece neprodává a voda to je život. Je to odpovědnost nás všech. Musíme vodu zachraňovat už dnes, chceme-li, aby zbyla i pro budoucnost. Náhorní planina nad Petrou, Jordánsko. Věděli jste, že lidé mají k dispozici pouhou 1/3% veškeré sladké vody na planetě? Ano, říkám to správně. 0,3%. Zbytek totiž tvoří nedostupné podzemní vody a ledovce na pólech. Teď vás vezmu na jedno z nejsušších, ale přitom nejpozoruhodnějších míst na světě. Do jihovýchodního Jordánska. Panečku, to je nádhera. Koukej, to je neskutečné. Jak to teď vypadá, když se slunce chýlí k západu? To je opravdu krása. Ano, přesně tohle jsem chtěl udělat. Tamhle uprostřed pouště se nabízí neskutečný obraz. Město vytesané do skály. Jsme v Jordánsku a tohle je Petra. Jedinečné město vystavěné uprostřed pouště bez ohledu na nedostatek vody. Petra to býval karavanserajl, místo oddechu pro karavany a největší obchodní centrum. Už v 1. století po Kristu bývala útočištěm až pro 30 tisíc vodičů karavan a obchodníků převážejících kadidla, jimž se říkalo nabatejci.
Petra byla důležitou zastávkou obchodníků s kadidlem. Nabatejci ho vozili z Arábie do Středozemí. Město však bylo před 2000 let opuštěno, místo velbloudích karavan se začalo využívat lodí, které poušť obeplouvaly. V Petře pršívalo v průměru jen 9 dnů v roce, proto si nabatejci na sběr vody vybudovali důmyslnou síť kanálů a cisteren vytesaných do skály. A nabatejci opravdu museli umět vodou šetřit. Petře už na mě čeká muž, kterého velmi obdivuju. Ricardo Petrella je italský ekonom, který bojuje za to, aby voda nebyla pouhým zbožím. Nabatejci zde dokázali žít prakticky bez vody. Myslíte si, že se od nich můžeme něco naučit? Myslím, že se od nich můžeme naučit opravdu hodně. Třeba to, že se dá žít s minimem vody, pokud se využívá kolektivně, solidárně a velmi šetrně. To je to hlavní poučení. Kdyby se jednalo takhle, tak už vše další půjde samo. Je pravda, že denně umírají lidé v důsledku nečisté vody? To je dnes opravdu skandál. Máme sice možnosti umožnit všem přístup k vodě, ale přesto ještě stále umírá denně 4,5 tisíce dětí na nemoci způsobené nedostupností pitné vody a zdravotní péče. To považuji za největší skandál současné společnosti. Hájit právo na vodu, to znamená hájit právo na život. A právě proto Ricardo Petrella bojuje na mezinárodní úrovni, aby právo na vodu bylo zaneseno na listinu lidských práv. Je to však velmi obtížný úkol. Voda totiž není na planetě rozmístěna rovnoměrně. Asi 150 až 200 milionů lidí na země kouli tíží nedostatek vody. Ale přitom je známo, že i v nejsuších pouštích si to bohatí vždy dovedou zařídit. Jde tedy vždy o zodpovědnost lidí? Konečně se odvažujeme říct, že problém mnohdy řeší kupní síla. Voda se stala zbožím, ale život musí být zadarmo. A voda je život. Voda nezbytná pro život, to není voda na sprchování nebo do bazénu. Voda pro život musí vyjadřovat, že život je zdarma. Tady v Petře dokázali lidé chytře žít uprostřed ničeho, ale současná civilizace se pokouší poušť ovládnout. V Las Vegas, v nejbohatší zemi na světě, se vodou bezohledně plýtvá. Jak dlouho ještě může hlavní město hazardních her takhle přežívat? V Las Vegas tečou miliardy dolarů a hlavně miliardy kubíků vody pro pouhý přelud. Ale jak dlouho ještě? Jsme v Mojavské poušti na jihu Nevady, nejsuššího státu Spojených států amerických. Tady naprší v průměru pouhých 200 mm vody ročně, 3x méně než v Paříži. Slunce zde pálí, je tu stále horko. A v tomto prostředí stojí jedno z nejúžasnějších měst na světě. Las Vegas. Na poušť teď padá tma. A Vegas se konečně může ukázat. Bez ohledu na okolní sucho, tady je voda všude. Kasína se trumfují vodními úkazy, tady je dovoleno vše. Však také vynášejí 6 miliard dolarů ročně. A výsledek? Spotřeba vody v Las Vegas je dvojnásobná, než je průměr ve Spojených státech. Činí přes 1000 litrů na osobu a den. To je 4x víc než ve Francii. A zdá se, že žízeň města hříchu je neuhasitelná. Pat Mulroyová je nejmocnější žena v Nevadě. Má za úkol zásobovat vodou Las Vegas a okolí, a to za každou cenu. Když ráno vstávám, vím, že bude dost vody pro daný den, ale starosti mi dělá, co bude za 5, 30, 40 nebo dokonce za 50 let. To je naše největší obava. Když bydlíte v nejsušším městě Spojených států, nemůžete se jednoho dne probudit a zjistit, že voda není.
Problémem ale je, že Las Vegas už brzy nebude mít vody dost. Roste nejrychleji ze všech měst ve Spojených státech. Momentálně má 1,5 milionu obyvatel, ale do 10 let by se tento počet mohl zdvojnásobit. Demografická exploze, k níž je nutno připočítat 40 milionů návštěvníků ročně. Las Vegas je hlavní turistickou destinací Spojených států. A Pat Mulroyová tvrdí: mým úkolem je přivádět vodu, ať už má být dál využita jakkoliv. Nemám právo nikterak zasahovat do rozvoje města, ani se vyjadřovat ke způsobu tohoto rozvoje. Nikoho nezajímá, jak se vodou plýtvá. V Las Vegas se 3/4 vody využívají na zalévání zahrad, parků a 50 golfových hřišť. Jenže tento vodní handicap Las Vegas ještě zhoršuje závislost na vodě z Coloréda z celých 88%. Hlavním zdrojem vody pro město je umělé jezero Mead, největší vodní nádrž ve Spojených státech. Celkem 7 západoamerických států čerpá vodu z jezera Mead, a to na základě dohody uzavřené před několika lety, ještě než nastalo dlouhodobé sucho, které nyní trápí celou oblast. Dnes už jezero Mead dosáhlo svých limitů. Za 10 let se zmenšilo na polovinu. Hladina jezera neustále klesá, protože o něch 7 signatářských států čerpá maximum vody, na které mají dle smlouvy právo. Odebírají víc vody, než řeka Colorado stačí dodávat. Tak to dřív nebývalo. Biznismeni si často myslí, že si mohou vše dělat po svém. Ale matka příroda je pak občas přivolá k pořádku. Jich Nevady a Las Vegas mohou využívat pouze kontrolované a omezené množství vody. I pokud se město bude rozvíjet dál, nebude mít právo odebírat z jezera víc vody. Musí si potom najít jiný způsob zásobování. Jediným možným řešením pro Las Vegas je brát vodu tam, kde je, a to je 500 kilometrů od města na východě Nevady. Úřady už plánují výstavbu obřího akveduktu, který by přiváděl vodu z tohoto krásného údolí. Jenomže Dave Tilford, který stojí v čele odpůrců akveduktu, tvrdí, že by tím došlo k narušení biodiverzity celé oblasti. Tuhle vodu potřebují divoká zvířata. Chodí sem pít. Ale pijí tady i stáda dobytka, která se pasou v okolí. A všechna tahle zeleň, to je potrava pro místní faunu. Jenomže právě tahle voda je zajímá. Vody vytékající z podzemních zásob, jejichž rozsah nikdo nezná, a tak se neví, na jak dlouho vydrží. A ten akvadukt má být tak obrovský, že by se v něm uvnitř mohl člověk napřímit a kráčet v něm až do Las Vegas. Ten projekt by měl stát asi 2 miliardy dolarů. To už je pěkná suma. Ale když vezmete v úvahu, kolik město vynáší turistika, tak ta investice se jasně vyplatí. A přitom i zásoby vody v Nevadě značně utrpěly dlouhodobým suchem. Dean Baker se svými 3 syny spravuje rodinný ranč už přes 40 let a nyní se mu na jeho provoz nedostává vody. To je už let, co není voda v napajedlech. Zvykli jsme si napájet krávy tady, ale ani to už neděláme. Z tohohle pramene voda už roky neteče. Podívejte se dovnitř, hladina vody pořád klesá. Podle mě je teď voda v hloubce tak 4 až 5 metrů. Dýna, stejně jako ostatní rančery z okolí, děsí pokles hladiny podzemních vod. Bezmocný se staví proti mocným. 6 000 obyvatel údolí vytáhlo do nerovného boje proti městu hazardních her.
Najednou se rozhodli, že nutně potřebují tenhle obří vodovod za miliardy dolarů, jen aby se mohli dál rozrůstat a vydělávat ještě víc peněz. Jenomže co bude, až ani tady nebude voda? Až sem přijdeme za 5, 10 nebo 50 let, nebude tu náhodou místo pramene jen suchá roura ze země? A co tyhle stromy, co tu rostou už celá staletí, nebudou už uschlé? A kde si potom město Las Vegas bude schánět vodu? A co potom budou dělat moje vnoučata a pravnoučata? Kam půjdou, když tu už pro ně nebude voda? Ano, mají obavy. Bojí se, že jejich ranče zmizí, že zmizí způsob života, jaký vedou. A tak se snaží jednat a vysvětlují nám své obavy, jenomže ta voda jim nepatří. Podle zákona na to má Las Vegas právo. Má právo připravit celé tohle údolí o vodu a zničit tak celý tenhle kus amerických tradic. Při rozumné spotřebě by to stačilo. Jenže teď není čas na úvahy. Je potřeba sehnat další vodu, a to rychle, aby se investoři a turisti nerozutekli. Las Vegas je něco unikátního. Turisté sem jezdí, protože touží vstoupit do virtuální reality. A nepřejí si, aby jim obyčejná realita narušovala víkend. Jenomže ta realita jednou Las Vegas stejně dožene. A tohle je pravý protiklad Las Vegas. Městu Amán v Jordánsku se vody nedostává. Obyvatel Amánu spotřebuje 15x méně vody než Američan a tohle množství ještě každoročně klesá s tím, jak počet obyvatel narůstá. Pozor! Raz, dva, tři... Ano. Děkuju. Amán, Peking, Káhira, Mexiko. Víte, že v polovině velkých měst na světě je vody nedostatek? A nejhorší na tom je, že 30 až 50% přiváděné vody se ztratí kvůli únikům z potrubí. Město Amán, dnes hlavní město Jordánska, bylo založeno ve 20. letech. Původně to byla vesnice se 4000 obyvatel a dnes je to velké město, které má obyvatel přes 2 miliony. Žije v něm přes polovinu všeho obyvatelstva a to nepočítáme uprchlíky z irácké války. Ale všichni myslí jen na jedno, na vodu. Jen příděl, každá rodina má svou cisternu. Voda se v Amánu nepřiděluje každý den. V Amánu se proto voda stala velice drahým zbožím. Každý den městem projíždí 1200 cisteren, které lidem rozvážejí vodu. Voda z kohoutku teče v Amánu totiž pouze jednou za týden. Jen pro srovnání, Jordánec za vodu zaplatí 10x víc než Francouz. Tady u nás voda teče jen jeden den v týdnu. Od 10 večer do dalšího dne do stejné hodiny. Ale když máte vodu jen jednou za týden a je to pro celou rodinu i pro děti, tak to opravdu není snadné. Jak s tím dokážete žít? Popište mi, jak to zvládáte. Hlavní je vyprat prádlo, chce to vodu pouštět jen malinko. V ten den vody je potřeba všechno vyprat a taky doma uklidit. Prostě všechny domácí práce je třeba zvládnout za ten jeden jediný den. V jiných dnech se dají dělat jen ty menší věci, k nímž není moc vody potřeba, aby se vydrželo do další dodávky. Jenomže v létě se musí uklízet víc a problém s vodou se zhoršuje, to je jí ještě méně. Jen si to představte, v létě člověk potřebuje vodu, aby mohl děti častěji koupat, je to katastrofální.
A ta voda, kterou zde máte, ta je pitná? Je to kvalitní voda? Myslím, že ti, kteří mají dobré nádrže, ji pít mohou. Ale my ne. Naše cisterna je rezavá. Takže z ní voda není dobrá, nedá se pít. Musíme si kupovat pitnou vodu v lahvích. Francouzi si ročně koupí kolem 6 miliard lahví vody, protože nedůvěřují vodě z kohoutku. A přitom, ať ta voda teče z kohoutku nebo se prodává v lahvích, je to pořád ta stejná voda, která zde cirkuluje už miliardy let. Je to slavný, známý koloběh vody. Koloběh sladké vody začíná v oceánech, v nichž je shromážděno 97% vody na zeměkouli. Vlivem slunečního záření se slabunká vrstva odpařuje a v moři zůstává sůl. Tím voda nastupuje svou dlouhou cestu vzduchem v podobě vodní páry a potom se sráží v oblacích. A když potom miniaturní kapičky, z nichž se skládají mraky, dosáhnou dostatečné velikosti, mění se v déšť nebo ve sníh. Jistá část této vody je uvězněna v ledovcích. Ty dnes představují 2/3 sladké vody na zeměkouli. To je však rezerva, k níž nemáme přístup. Voda v kapalné podobě si klestí cestu k oceánům. Má značnou erozivní sílu, kterou využívá miliony let. A díky ní přetváří terén, proráží si cestu i těmi nejtvrdšími skalisky. Část vody, která teče na zemi, pak mizí v podzemí. Když nepočítáme ledovce, tak je v podzemí 100x více sladké vody než na povrchu. Vodní koloběh, který se zdá tak stabilní a tak dobře zaběhnutý, má bohužel jednu slabinu. Voda nepadá zpátky na zem systematicky, ani ve stejnou dobu, ani na stejné místo. V příliš mnoha oblastech na zeměkouli voda chybí. V jiných klimatických cyklech se zase střídají období prudkých dešťů s obdobími sucha, kdy neprší vůbec. Nebeské kohoutky se otevřou a pak zase zprudka zavřou. Tomu se říká monzun. Během čtvrt roku spadnou 3/4 dešťových srážek. Je to okamžik rozkvětu pro lidi i pro přírodu. Část sladké vody na zemi je nepoužitelná. Buď se příliš rychle vrátí do oceánů, nebo se hromadí v podobě ledu, nebo v příliš hluboko uložených podzemních vodách, a proto se koloběhu vody neúčastní. A toto modré zlato není nevyčerpatelné. Měli bychom urychleně najít nějaké řešení, aby nám voda neprotekla mezi prsty. Přelétávám nyní údolí Jordánu. A všude stejný příběh. I tady byla voda z řeky odvedena na zablažování polí a pro zásobování měst. Výsledkem je, že průtok řeky se snížil 20x a jen nepatrná část vody se dostává až do Mrtvého moře. A jsme tady, u nejslanějšího moře na světě. Ovšem jeho hladina každým rokem klesá o 1 metr. Voda v Mrtvém moři je 10x slanější než voda v oceánu. Ty velké bílé houby, které vidíte, jsou výsledkem odpařování vody a krystalizování soli. Těmto solným útvarům se říká evapority. Stojíme na izraelském břehu Mrtvého moře. Tohle je nejníže položené místo na světě. 412 metrů pod hladinou moře. Za 50 let se Mrtvé moře zmenšilo o 30% a odborníci odhadují, že do roku 2050 zanikne.
Dobrý den, Julie. Julie, proč zaniká Mrtvé moře? Mrtvé moře zaniká, protože byla narušena tisíciletá rovnováha. Každým rokem v něm vody ubývá, odpařuje se. V létě tu bývá velmi horko a vodu, o kterou Mrtvé moře přichází odpařováním, mu dříve dodávala řeka Jordán. Je to jeho jediný přítok. Jenomže už 50 let Izrael a Jordánsko odchylují tok Jordánu, aby zajistili rozsáhlé zavlažování, a proto už Jordán není schopen doplňovat vodu, kterou Mrtvé moře ztrácí odpařováním. A kromě toho, zde odpařování urychlují dvě společnosti, které s Mrtvým mořem zacházejí jako se solným dolem. Odvádějí z něj vodu kanálem do odpařovacích nádrží, aby tak sůl získávali ještě rychleji. Soli rozpuštěné v Mrtvém moři obsahují hodně draslíku, brómu a hořčíku. Tyhle suroviny jsou chemickým průmyslem velmi žádané a v Izraeli i v Jordánsku jsou široce využívány. Ale všechny tyto změny ohrožují jedinečné formy života, které se přizpůsobily těmto výjimečným podmínkám. Je hodně důležité zachránit Mrtvé moře? Je, vždyť to je jedinečný ekosystém. Ono samo je sice mrtvé, ale závisí na něm celý ekosystém. Uvědomte si, že zánik Mrtvého moře by zapříčinil poklesy půdy s katastrofálními následky pro jeho břehy. Opravdu je dost důvodu pro snahu zachránit Mrtvé moře. Ovšem nemělo by smysl Mrtvé moře zachraňovat, pokud bychom ho brali jako důl, tedy pouhý zdroj surovin. Důl totiž, když se vyčerpá, tak se prostě zavře a jde se těžit jinam. Podívejte se, tohle je vážně zvláštní. V Mrtvém moři je tak vysoký obsah soli, že se v něm vznášíte i bez plavání. Viděl jsem, že se v Mrtvém moři koupe hodně turistů a přitom se říká, jak je znečištěné, to nechápu. Od té doby, co se v údolí Mrtvého moře rozběhlo zemědělství a zavlažování na průmyslové úrovni, tak se užitkové vody ze zemědělské výroby vypouštějí do řeky Jordán. A to je ta jediná voda, která se dostává do Mrtvého moře. Ta je samozřejmě zamořena insekticidy, pesticidy a hnojivy. A z moře nic dál neodteče. Tady je konečná. Existuje už projekt kanálu, který by vedl odsud až k Rudému moři a přiváděl by sem z něj vodu. Co si o tom projektu myslíte? Mně se na tom projektu líbí především představa, že by na něm spolupracovali Palestinci, Izraelci a Jordánci. Ano, pracovali by společně na tom, aby do Mrtvého moře přivedli vodu z Rudého moře, jenže ta má naprosto jiný obsah soli, tím by se nenapravitelně a navždy změnil celý ekosystém. Mrtvé moře by to nezachránilo, jen by to prostě prostor po něm naplnilo vodou, tak jako se napouští bazén. Jak se tedy dá vyřešit problém s vodou? Jediným řešením je žít v souladu s naší planetou, uvědomit si, že zdroje nejsou nekonečné, že nelze do nekonečna zvyšovat objem vody odebírané pro potřeby zemědělství, průmyslu i domácností. Je třeba přijmout limity naší planety. Žili má pravdu. Dříve obrovská jezera jsou dnes prakticky vyschlá. Vzpomínám si, jak jsem fotil Čadské jezero. A podívejte se, co se s ním stalo. Během 40 let se zmenšilo o 95%. A kdo to zavinil? Sucho, přehrady a zavlažování. Tam, kde bývalo skoro moře, je dnes jen jezírko obklopené bažinami. A s Aralským mořem ve Střední Asii to vypadá ještě hůř. Tohle moře mívalo stejnou rozlohu jako Nizozemí i s Belgií dohromady. Jenže obě řeky, které ho napájily, byly odkloněny, aby zavlažovaly bavlníková pole. A výsledek? Aralské moře prakticky zmizelo. Tohle jsou surrealistické fotky rybářských lodí uvízlých v poušti.
A ještě ke všemu vítr roznáší slaný prach do okolí a tím zničil půdu stovky kilometrů daleko. Dnes se už tahle katastrofa dotkla života milionu lidí. Koncepce trvalého rozvoje je bez pochyby jediným řešením, jak pro budoucnost uchovat ekologické dědictví. Ve Francii žije výjimečná osoba, kterou všichni znají jako bojovnici za řeky. Povím vám, jak Christine Jeanne přispěla k záchraně Loary, jednoho z nejkrásnějších toků Francie. Je to nejdelší řeka ve Francii, přirozený vodní tok, dlouhý přes 1000 kilometrů. Jeho pánev pokrývá pětinu celého území. Údolí řeky Loire je slavné po celém světě především díky zámkům Chinonceau, Chambord a Chaumont. Jsou to skutečné perly architektury doby renesance. Od prameny u Montgerbier de Jonc až do svého ústí do Atlantiku si Loara uchovala četné ekologické poklady. Žijí zde brodiví ptáci jako volavky bílé a popelavé, ale také bobři, vidry a lososy, kteří proplouvají proti proudu řeky, se rozmnožovat. Avšak od roku 1950 byly už na 80% evropských řek vystavěny přehrady. Přehrady narušují běžný říční režim, ale navíc ještě brání doplňování podzemních vod. Ochuzují i celé přírodní prostředí, mizí řada druhů zvířat. A pokud Loára dosud patří mezi nejméně poškozené řeky v Evropě, vděčí za to této ženě, Christine Jeanne. Už 20 let bojuje za to, aby tato řeka směla zůstat přirozená. Všichni přece aspoň občas potřebujeme mít možnost pohlednout na krajinu, kterou jsme si nepodmanili. Jen v takové můžeme snít a popustit uzdu fantazii. Jenže takových míst je už pramálo. Pro mě je Loára světlem, skloubením existence nebe, vody, písku a vegetace. Tato rodačka z Nantes strávila na břehu Loáry celé dětství. To snad trošku vysvětluje její bojovné odhodlání řeku ubránit před vším, co by ji mohlo zbavit přirozenosti. Opravdu mám na tu přírodu silnou vazbu. Dodnes vzpomínám, kam jsme s otcem chodili na procházky, kde jsme trhávali narcisy a kde to bylo nejhezčí. A jak to pak pomalu mizelo. Právě tady, v Auvergne, v soutěžce Serre de la Fare, Christine Jeanne se svým bojem začala. Plánovaná přehrada hrozila zničit jedno z posledních divokých údolí řeky i s celým dosud nedotčeným ekosystémem. I dnes, po 17 letech, je Christine pyšná na akci, kterou tehdy zabránila, aby zde vyrostla přehrada. Jen díky ní tahle divoká řeka nebyla dosud spoutána. Hladina se tady měla zvýšit o 80 metrů, tedy tak vysoká měla být hráz, ale prostě by to sahalo někam sem. To bychom museli mít pořádný šnorchl. Dnes už toho, myslím, nikdo nelituje a musím říct, že mě to pokaždé dojme, když sem přijdu a říkám si, že se to povedlo díky všem. Že kdybychom se do toho nepustili, tak by tady tohle už dávno nebylo. Od roku 1989 na celých 5 let možné staveniště nové přehrady zabrali ekologové. Demonstrovalo se stále častěji a Christine Jeanne se stala koordinátorkou sdružení proti přehradě. A tahle hezká Bretonka, tak zaujatá svou věcí, upoutala média. Bylo jí sotva 30, když se stala vůdčí osobností obránců Loáry. Pár milovníků přírody se tehdy rozhodlo postavit proti mašinérii stavitelů přehrad. Tehdy se spojili všichni ochránci přírody v údolí řeky Loáry, aby ten projekt zastavili. A pochopitelně vypukl lítý boj, stal tu David proti Goliášovi. Loára ve svém řečišti. Voda je život. Ti, kteří prosazují stavby přehrad, obvinují ekology ze zpátečnictví. Nejde ale o to, že by odmítali všechny úpravy. Jenomže narušit tok vody v řečišti znamená narušit rovnováhu celého údolí, od pramene řeky až po její ústí.
Jediným řešením je se řekou pracovat, nesnažit se ji úplně ovládnout, ale spolupracovat s přírodou. V roce 1994 po 5 letech bojů francouzská vláda ustoupila a plán na stavbu přehrady v Serre de la Fare byl zrušen a po něm další. Byla jsem tehdy s rodinou na dovolené ve Skotsku, když mi tam volali, že se vláda rozhodla zrušit projekt přehrady v Serre de la Fare. To je opravdu nezapomenutelná vzpomínka, ale takových bylo pak víc. Chápeme ji. Vždyť přehrady opravdu velmi nebezpečně mění řečiště a navíc se v nich usazují nánosy obsahující těžké kovy. Tohle nádherné vítězství vedlo i k ničení už fungujících staveb. Najednou se to zvrátilo. A to, co do té doby bylo nemyslitelné, bylo najednou možné. Předtím bylo nemyslitelné jen pomyslet na odstranění přehrady. A najednou to šlo. Ona se taky zásadně změnila argumentace. Neříkalo se, jsme proti přehradě, ale zachraňme lososy. Jsme za záchranu migrujících ryb a mohl snad někdo být proti rybám? Těmito slovy si Christine Jean získala podporu rybářů, kteří chtějí chránit volně žijící lososy. A dnes se už lososy začaly do Loáry vracet. A stejný cíl sleduje i tento muž, Martin Arnoux, její žák. Bojuje za to, aby se velký atlantický losos zase vracel do hlavního přítoku Loáry, do řeky Lalie. Jenže k tomu je také nutno zbourat jednu hráz, přehradu v Put. Všichni vědí, že přehrada v Put leží v srdci těch nejlepších trdlišť a že je to jediná velká přehrada na řece Lalie. A všichni už začali chápat hodnotu ryb i hodnotu této řeky. Není tedy důvodu, aby v příštích letech v rámci boje za živou Loáru nebyla zrušena i přehrada v Put. Koncese, kterou zde mají elektrické závody, končí v roce 2007. Ale podnik už zažádal, aby byla prodloužena o 40 let. Proto je nutno jednat už dnes. Zatím tu ta přehrada stále stojí a my se musíme hodně snažit, hodně bojovat, aby všichni, aby celá společnost pochopila, že to je dílo minulosti, ale povinností budoucnosti je ji odstranit. Dnes už je v téhle oblasti celý park větrných elektráren a už 10 jich stačí nahradit produkci elektřiny z této přehrady. Boj, který Christine Jean a další obránci Loáry zahájili už před 20 lety, má svou logiku. A právě za tento přístup se Christine Jean v roce 1992 dostalo mezinárodního uznání. Dostala Goldmanovu cenu. To je taková Nobelova cena za životní prostředí. Ale na tuhle slávu Christine už dávno zapomněla a bojuje dál. Loára to není jenom její úspěch, ale i všech, kteří bojovali za zachování životního prostředí a přírody. A v té době jich nebylo příliš mnoho. Je to až zvláštní, že nás bylo tak málo. A přitom nás vnímali jako velkou sílu. Dodnes o tom musím přemýšlet. Možná jsme opravdu byli silní, ale tu sílu jsme měli jen proto, že jsme ji napírali ve správném dějinami prověřeném směru. Byla v tom má láska k přírodě. A navíc Loára, to je přece něco úžasného. Šlo tam o boj za přírodu, ale i za demokracii. Protože, jak se říká, i demokracie ochabuje, když se nepoužívá. Ale Christine ani nadále nehodlá polevit. Dnes se chystá zvrátit rozhodnutí týkající se rozšíření přístavu Saint-Nazaire v ústí Loáry. Toto rozšíření totiž ohrožuje bažiny a mokřiny, kde nacházejí obživu hejna ptáků i ryb. Proto se nesmějí zničit ani znečistit. Cílem tedy musí být přístav rozšiřovat tak, aby se zabránilo chybám z minula a aby Loára zůstala řekou živou a svobodnou. A znovu jsme v Jordánsku a letíme nad pouští. Podle definice je poušť oblastí, kde naprší méně než 250 mm vody ročně a navíc je zde horko, proto se voda vypařuje. 41% zemského povrchu tvoří pouště a polopouště. Není snadné si to představit, ale v oblastech, kde je voda vzácností, žijí téměř 2 miliardy lidí, čili jeden člověk ze tří. Jsem na jedné z nejkrásnějších pouští světa.
Je to poušť Wadi Rum na jihu Jordánska. Wadi Rum znamená vysoká hora. Před 400 miliony let tady bývalo moře. A všechny tyhle hory byly vytvarovány písečnými větry. Ve skutečnosti však Wadi Rum není pouští. Žije zde 6 tisíc lidí, z toho 2 tisíce beduínů. Beduíni jsou nomádi a chovatelé. Pořád se stěhují, aby pro svá stáda našli pastvu. V téhle části velké arabské pouště se stále žije takhle. Pod stany, které se přemisťují od jednoho zdroje vody k druhému. Salam alejkum. Taman. Když v horách najdete louži vody, jak poznáte, jestli ji můžete pít nebo ne? Že po ní vašim dětem nebo vám nebude špatně? Hlavní je kvalita kamene a písku, přes který se voda filtruje. My víme, že minerály pročistí a že se potom dá pít. A v poušti také hned poznám, jestli voda z louže je dobrá, podle toho, že v ní nejsou žádné rostliny ani hmyz. A jak kvalitní je ta voda, co se dá najít v poušti? Změnila se kvalita nebo je pořád stejná? Dnes tu mnohem víc trpíme suchem. Ale voda není o nic horší, protože to je voda dešťová. A v téhle oblasti není znečištěné ovzduší. Tady je voda velmi čistá a dobrá k pití. A co prameny, ty patří jednotlivým rodům, nebo tu vodu sdílíte? Voda tu není považována za soukromé vlastnictví. Je sice známo, že na některých studních některé rody pracovaly, aby voda byla dostupnější, ale v poušti se nikdo nemůže považovat za vlastníka vody. Přístup k vodě musí být umožněn všem, kteří se chtějí napít nebo napojit stádo. Co byste vzkázal lidem na západě, kteří vodou plýtvají? Život v poušti mě naučil vodou šetřit. Když se sprchuji, tak se mydlím při zavřeném kohoutku a pak se rychle opláchnu, abych neplýtval. Myslím si, že voda je boží dar a s božími dary by lidé měli zacházet s úctou. Život v poušti má svá pravidla. Lidé musí být solidární, musí vodou šetřit a podělit se o ně. Pro beduíny je povinností nabídnout pohostinství. Přijmout cizince do stanu, nabídnout mu čaj, podělit se s ním o jídlo. Je neuvěřitelné, kolik živočichů a rostlin se dá v poušti najít. A ten netušený svět se probouzí při první kapce deště nebo raní rosy. Jen se podívejte, ten boj za život bez vody je fascinující. Život bez vody se zdá nemožný. A přesto tisíce druhů žijí i v rozsáhlých pouštních oblastech. Tyto suché oblasti se sice liší, ale přesto nesou stejné jméno – poušť. V těchto krajích jsou deště vzácným jevem a vzduch je velmi suchý. Teplota stoupá až na 50 stupňů. Jak se dá žít s takovým minimem vody? Především to chce jít co nejvíce zachytit. Rostliny mají jedinou možnost, jak získat vlhkost – musí využít ranní rosy. To je dar, z něhož těží většina živých tvorů. Tohle je ještě účinnější technika. Umožní získávat vodu i z mlhy. Ta se pak na jejich těle vysráží a stéká jim do tlamy. Po zbytek dne, kdy slunce září na obloze, už není cílem vodu získat, ale neztrácet ji. Tehdy nabývá na významu i barva. Světlé barvy sluneční záření odrážejí a snižují tak teplotu kůže.
Tyhle stromy využívají podobné strategie. Jen pro případ extrémního sucha mají připraven další trumf. Obětují jednu větev, tím sníží svou spotřebu vody a zajistí si tak přežití. Většina rostlin také omezila počet a velikost listů, aby šetřila cenou tekutinou. A navíc si vypracovali úžasnou schopnost vodu uchovávat. Tyto kaktusy dokáží mít v zásobě až několik set litrů vody. Hromadit vodu je životní nutností, ale navíc je nutno se vyhnout plýtvání. Ti největší šťastlivci se dokáží skvěle adaptovat. Mají tělo tak ploché, že jsou slunci vystaveni jen z poloviny a ve stínu se druhá polovina rychle ochladí. Když teplota písku dosahuje až 70 stupňů, je nutné se ho dotýkat jen minimálně. Střídavým zdviháním nohou se dají ochlazovat a písek je naštěstí jen velmi špatný vodič tepla. A kdo není nadaný na prostocviky, může si prostě vytvořit úkryt. Mnohdy se před sluncem stačí zahrabat. Stačí tedy vyčkat západu slunce a vše zase ožije. I některé rostliny toho využívají a otvírají květy až s příchodem noci. Živočich strávil celý den v úkrytu. A teď se zase objevuje. Pro predátory to je šance najít obživu a navíc získat vodu z těla kořisti. Život v pouštích je ohrožen a dnes už visí jen na vlásku. Budou-li sucha ještě úpornější, život odsud zmizí. Tento dokument, jako všechny v tomto seriálu, se účastní projektu kompenzace oxidu uhličitého. Co to znamená? Při natáčení této reportáže jsme při letech letadly a helikoptérou vypustili do atmosféry 121 tun CO2, čili skleníkového plynu, který je jednou z příčin oteplování. To je přibližně stejné množství, jaké vyprodukuje asi 15 Francouzů za rok. Abychom dostáli svému přesvědčení, rozhodli jsme se kompenzovat tyto emise účastí na projektu Action Carbon, tedy přímou pomocí. Konkrétně se jedná o pomoc francouzské nevládní organizace působící v Kolumbii v prostoru od Sierra Nevady po Santa Martu. V těchto horách žijí indiáni Kogi. Za minulých 30 let 70% prostoru, který obývají, přestalo být lesem, a to především kvůli polím a chovu dobytka. Asociace vykupuje půdu od rolníků a vrací ji indiánům Kogi, kteří ji už pak sami zalesňují. Tyto nové lesy napomůžou půdě k regeneraci, vylepší vodní toky a umožní návrat původní flóry a fauny. A navíc budou pohlcovat tisíce tun oxidu uhlíku a přispějí tak k boji proti klimatickému oteplování. A to je pro nás to hlavní. České znění pro první zpravodajskou AS vyrobilo studio Grant v roce 2008.